Tomu dones, ať netahy ho tam. Jo, nechce, že se ho nebudu dávat vodu, prosím, já sám nechci. Jo, dej mu vodu. Tebe bych chtěl mít Dej mu doma. Tebe bych chtěl mít doma a tebe bych se Tomu taky chtěl mít. pomůže voda, dej mu vodu. Počkej, poslouchej mě. Ale vy jste chytrý. Ani jedna z vás nechala stát pořád. Tak já tě ho tady nechám. Tak ho odveze máj. Ráno. Jo, přece nebudete brát, ne? A kdo, jak se dostane domů? mu běžky nebo? Já nevím, co všichni dělají, když ten Péťa je úplně v pohodě. A Jeremy, jak by jsme? Hi Jeremy. No úplně v pohodě fréři, oba dva. Hej. Petře. Tak jo, Ahoj. tak jo, pojď.